Milé dámy, vážení pánové, dovolte, abych vás přivítal na dnešní vernisáži školní úklady, kde vám představíme malované fotografie Ludvíra Žemlí. Tak se vám to tady líbí. Děkuji. Děkuji. A hezké dormí. Ještě jenom zábavu. I love my life, I love my life.
ještě počkáme na ty, co přišli pozdě. Dobře, já musím říct na začátek, že my se vlastně s Ludírem jako až tak dlouho neznáme. Jo? Možná většinou všichni dobří umělci si snaží na své vernisáže a výstavy vodit přátelé, kteří mají za sebou třeba 15, 20 let známosti, zvolí se od dětských let, nebo naopak třeba já, který bych jako Ludíra to učil, kdysi na škole, kdyby se mě pozval. My se známe velmi krátce, ale já bych ten náš příběh jako přirovnal k tomu, mně se na tvé tvorbě líbí to, že když jsem vlastně zjistil, co děláš, tak jsem pátral po Ludírovi, kam až sahají jeho kořeny, jo, v této umělecké tvorbě. A ejhle, tam není nikde 10 let a od 13 let se věnoval fotografii, jeho první foťák si koupil na základní škole, otec mu koupil první foťák tam a tam, jo. Takže vlastně tyto informace o Ludírovi vůbec nikde nenajdete. Tak jsem si pak říkal, jestli jsem jako země Ludír nedělal legraci, že fotí, dokonce pak to ještě v počítači upravuje. A pátral jsem ještě víc. A vlastně tvůj příběh, kolik je to teď, 3, 4, 5 let, víš, jak některé servery ti dávají 3, jo? Některé servery ti dávají 3 a mně se na tobě líbí, že ty jsi prostě pro něco rozhodl, vůbec si o tom asi možná tak nevěděl, do čeho jdeš, zkusil si to, jak jsem dočetl, tak jak jsi vyprávěl, koupil první mašinu a pak to prostě zkoušel ještě na tom počítači dodělat. A mně ten příběh trošku tvůj připomíná Petru Kvitovou. Pozor, jako jo, teď taky má medaile, udělá letišky prachy, dobře, ty prachy ještě to tě teprve čeká, jo, ale já si myslím, že to přijde, protože u Petry Kvitové taky. V 15 letech někdo řekl, že prostě by mohla být dobrá tenistka, všichni si říkali, Ježiš, v 15 letech, ta holka, zabijte, nemůže, tenis musíte hrát od 5 let, neumí držet raketu, prostě konec, odhlašte jí zbytečné prachy. A Ludír je podle mě stejný příkladem, který prostě šel do toho ve věku, kdy všichni známí fotografové by řekli, kamaráde, tady všechno bylo, ty už nemůžeš říct ničím povím. Ale mi se líbí, že Ludír prostě do toho šel, dělá to jinak než ostatní. Já jsem moc rád a děkuju za pozvání a věřím, že většinou takový ti velký umělci začínali vždycky v těch malých prostorách. Jo, vždycky to bylo někdy bylo ve sklepě, nebo prostě v muzeu nějakého obecního úřadu, nebo takzvaně doma si někdo uspořádal první výstavu. Takže já věřím, že takové Hukovavy, jeden z dalších tvých představních stanic, bude jenom taková malá zastávka a příště už nech sněmi zavoláš a bude to třeba křtít nebo otvírat knížák a protože tak, já pozor, jako Ludír mi taky slibuje fotografii, už 2 roky mi slibuje, že mi teda vyfotí, kam mě jako nějak znetvoří na internetu, ale jak jsi se k tomu ještě neměl, takže pořád čekám na ten telefon, jako Michale, kdy přijedeš a věřím, že jednou teda ten telefon se tam objeví, ten Ludír a nafotíme nějakou úžasnou fotografii, kterou bychom, mě napadá, že bychom to mohli dát třeba na nějakou charitu, vidíš, jako prodat to všichni, že by tohle je Michale. Takže já přeju tvému nápadu, tvé intuici a tvému talentu, bez kterého by to podle mě vůbec nešlo, tak já mu přeju hlavně velkou budoucnost. Jo. Za druhé bych ti chtěl dát upozornění, ať si ty umělecká to jako hlídáš. Jo. Že tady v té republice se krnesí. A samozřejmě, kdyby si to pomáhal, jo, aby to se nějaké kradina, nebo hůňa, nebo hůňa, nebo hůňa, nebo takže novináři jako hodně šťourají, jo, jak to děláte, tu techniku, tak nám to jenom na okraj popište, takže hlídej si to a já věřím, že každý, kdo tady na tu krásnou vernisáž přijde a bude šířit tyhle ty pěkné umělecké fotografie, tak, že se ti povede a zároveň jste už někde na hradě, že jo, Vaška a tak. Takže musím mluvit opravdu hodně dobrou čočku a dobrou myš. Máš takovou tu tušku. Máš to vyšší. Tak bys řekl nějakému malířovi, že jak tě přes. Takže hodně štěstí u mě. Hodně štěstí.